from a very familiar setting. It's race day here in Spain, and with everything still to play for in the championship battle, there's no room for mistakes in a Grand Prix that's well known for creating them. It's 730 meters from pole position down to a slippery turn one here, the first of 16 corners around this 2.89 mile racetrack. The long, wide turn three and the uphill right-hander of turn nine can both be taken full throttle in the right conditions, but I doubt very much we'll be seeing any of that today. It's not going to be plain sailing for our drivers today, although with the sky falling as it is, perhaps sailing isn't too far from the truth. And Anthony Davidson, could be a wet one today. Great to have you with us. What are your thoughts? It is a touch damp, isn't it? Well, as a driver, there are three big things to worry about when racing in these kind of conditions. Standing water, tyre temperature and visibility. Judging distance to the cars around you is really tricky when you're driving through the vast amounts of spray that these wet weather Pirelli tyres kick up. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's Ferrari in pole position then, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Verstappen, Fernando Alonso, and Hülkenberg, Bottas, Sainz, Leclerc, and Esteban Ocon, Vettel, Grosjean, Pierre Gasly, and Hartley, Van Dorn, Ericsson, Kevin Magnussen, and Sergio Perez. Stroll and Sergei Sirotkin rounds off the grid. Should have some space going into the first corner, so try to keep it tidy. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u pátého závodu sedmé sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Nacházíme se dnes už vůbec poprvé na první evropské trati, na trati, kterou Formule 1 dobře zná, v zimě se tady testuje. Jak v únoru, tak v březnu. Nedoplnil jsem doplnit zatáčky, střelil jsem si to, ale protože nedošlo k žádnému ilegálnímu předjetí. Okay, that's a good start. Keep it up. Kdo mě pochválil dobrým startem. Sami jste mohli vidět, že takhle mírný dech by měl pokračovat až do konce dnešního závodu. Já jsem to tady měl nejvící kolo, ale... Teď si budou stejně padat. Máme rozjetí. Takže máme tři skupinky. Skupinky se tvoří asi na první zvířce po šesti místech.
Uměl je také Hamilton, Ricciardo, Alonso, Bottas. Pak už je tam mezera. A pak to zbytek světa, kde je umístí týmový kolega Sebastian Vettel. A ta poslední kategorie jsou oba, jestli Williams jsou osamocení na posledních dvou místech. The car behind has started to drop back. There's a gap beginning to form. Někdo opět se závodu a je to Toro Rosso, vypadný safety car. Pojďme se podívat na Toro Rosso, které odstupuje. Když chci vidět, kdo přesně je tím jistým Toro Rosso, je to Brandon Hartley, který končí. Jestli Honda Brandona Hartleyho nevydržela v útrubách toho Toro Rosso, ale hodně za sebou špuntoval, jak Marcus Ericsson, tak také Kevina Magnussena, Sergio Pérez, Stoffela Vandoorna. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. A Brandon Hartley je dnes prvním odstupujícím. No, co bym do 13. místa to, že na Brandonovi Hartley mu nevadí, že odstoupil ze 14. místa, protože ze 14. místo, že by žádný bod nedostal. Zelená vlaje, protože byl to ani se tak skončil a zaplnil ten ban, najíždíme do čtvrtého kola. I když by byl Lewis Hamilton jen do vteřiny za mnou, tak nemůže použít ten DRS, protože prší. Tady zase zvládl zeleně a Hartleyho Toro Rosso je tak zatím plný odstupující, ale i když odstupoval, tak vytvořil neskoro paseku, podívejte se, jak Marcus Ericsson na 15. místě ztrácí na Pierre Gaslyho. Teď vlastně, Hamilton má problémy. Hamilton zpomaluje. Okamžitě se mu dál já a stejně se na ně dotáhl i třetí Daniel Ricciardo. A všeho chce využít také Fernando Alonso, který na domácí kůže jde na krásné čtvrté místě s tím samým McLarenem. Radar suggests that this heavy rain will be with us for a while now. Check your MFD for a new strategy option. Tak ukažte. Understood, copy that. No, nevím, jestli zajedou vůbec do boxů. No, Pramoky to zase stále drží. A Ricciardo už se posunul na druhé místo, Hamilton je až třetí. Ten pak zvětšil Alonso Bottas. A dojíždí je také Max Verstappen. To jsou oba Renaulty, Vettel zatím jede na bodech a desítku zatím zavírá Charles Leclerc.
Vettel teďka týmová, že u Mercedesu, jako Lewis je Valtteri je rychlejší než ty. Nebo originálně Lewis Valtteri is faster than you. Zemná hláška, která sebrala Felipemu Massovi vítězství z velké ceny Německa 2010, kdy pouštěl ke sebe Fernanda Alonza, že v 49. kole to bylo. A nakonec to k ničemu Alonzovi nebylo, protože se šampionem toho daného roku stál Sebastian Vettel, když si Fernando Alonso a vlastně tým Ferrari. Když se Ferrari soustředil hlavně na Marka Webera, když Webber zajel do boku a Alonso odpověděl za ní. Alonso sice zůstal před ním, ale pak uvízl za Vitaliem Petrovem a Nikem Rosbergem, kteří byli v boxech úvodu závodu, kdy bourali Michal Schumacher, který se roztočil Abu Dhabi a vrazil do něj Force India Zip Antonia Liuciho. Ferrari se moc nesoustředilo na Vettela a doplatili na to tak, že Ferrari se stál mistrem světa. Na druhém místě dojel Lewis Hamilton před Jensenem Buttonem. Rosberg byl čtvrtý. A definitivně to rozhodla dvojice Rosberg Kubica na čtvrtém a pátém místě. A to nakonec dojel závod na sedmém místě za Vitaliem Petrovem, ze kterého se prostě nemohl dostat. No a co se týče Filipa Massy, je mu už do ukradené vítězství z velké ceny Německa 2010, kdo už nevrátil. A na to se zvyšuje. Vytváří si náskok. A takhle je před Hamiltonem. Nevím, jestli vůbec zajedu do boxů, ale vypadá to, že musím každou chvíli spadne mimo body. Tak Mercedes jak to jejich auto vypadá silněji než naše Ferrari, tak ti mají za sebou katastrofální vstup do sezóny. A to tak, že na třetím místě je Haas v poháru konstruktérů. Ale za Maxem Verstappenem dvojice nám to Nikola Kmer a Carlos Sainz. 6. a 7. místo pro ně. No Sainz je už posledním věcem, který nemá ani bod v této sezóně. Což
se mě se právě vede do boxu, ale já zůstávám na závodní dráze. A to se Daniel Ricciardo. Ricciardo je v boxech. A je tam také ze Renaultu, Nicole Kiven nebo Carlos Sainz. A taky Charles Leclerc a Lewis Hamilton. Pokud zůstává Romain Grosjean, Pierre Gasly, Sergio Pérez, Toki Fandor a Williams. Musíš pochopitelně s ním nakrovají další sadu přechodných pneumatik. Ještě zůstává na trati, sice mi to pořád tahá do boxu, ale zůstává na závodní dráze. Teď sledujte tu minimapku. Do boxu zajíždí teď Fernando Alonso a pak je tam taky Valtteri Bottas a Max Verstappen. Jde tam také druhý Renault a Sebastian Vettel, můj týmový kolega. Sebastian is in the pits. Můžu začít na pilu. Vyčeru se začít na druhé místo. Zde tam také Esteban Ocon, Marcus Ericsson, Kevin Magnussen a druhý Williams. Right, coming at the end of this lap. Tak zajdi do úplně až na konci tohoto kola. Podívejte si, jaký náskok mám. Jsem na jadě těch boxů, ale já to jdu už posledním sektorem. Release. Dvě vteřiny a nějaké tisíciny. Byla to docela rychlá zastávka. Výborná. Okay, stay clear of the white line on the exit. Zůstává na první lůžce. Možná si Hamilton dostával problémy už od startu a pak už to začalo stupňovat. Došlo ke kontaktu mezi mnou a Hamiltonem. Podle toho varování. A na to Hamilton teďka hodně doplácí. A Mercedes říká, že Hamilton se zase vrací. Trendů z minulé sezóny, kdy Mercedes jezdil na posledním chvostu v pole. Protože je absolutně nejrychlejší prostřední sektor, jenže nejrychlejší toho nebude, protože kdo má výjížděl z boxů. To je asi nejmenší poslední sektor.
to skoro jedna. Já se bylo moje předchozí maximum. Náskok, skoro 13 vteřin na druhého Daniela Ricciarda a on to drží stupně vítězů. Teď hlavně, aby to jeho motor Renault útrubák McLarenu vydržel. Ten je fakt souboj o čtvrté místo mezi Valtteri Bottasem a Maxem Verstappenem. Vettel je v sandwichi, do Renaultu začíná den. We have 5 laps of fuel remaining. No polka to byla suchá, ale závod je mokrý a já jel tu kvalifikaci s mokrým nastavením. A vypadá to, že u něj se tohoto asi netýká. Protože jinak nechápu, jak je možné, že mám takový náskok? Abych vám dokázal, tak asistence a gameplay, mám level 93. No to si píš, já už do boxu nepojedu. A ne, že mi tam zavoláš. A vypadá to, že Hamilton na 9. místě vyřešil problémy se svým Mercedesem, protože okamžitě ujel Charlesu Leclercovi, na kterého dotíhá Pierre Gasly. Toč souboj o jeden bod. Desetin náskoku. A půl vteřin. 31,5 vteřin náskoku na svého týmového kolegu Sebastiana Vettela, který je uvízlý za jedním kousem Renault. Kola, to mi říká ve stejné době, kdy je najezdí do kola předposledního.
úvod sezóny nevyšel tak dobře jako v minulé sezóně za Ferrari. Konečně se závěr se taky nezískal ani jedno pódiové umístění. No teď jedou pro první letošní stupně vítězů a zároveň první vítězství v sezóně. Do posledního kola. On za už dojela dvojice Bottas s Verstappen. A dělá si teď ženou se na Alonso, aby udržel stupně vítězů. Ale i když spadl na páté místo, taky by zase myslím, že diváci byli spokojeni. Stále sandwichy obou jistů Renaultu. Tak Nikon Hulkenberga, tak Carlos Sainz, Carlos Sainz stále jede na bodech. A už mu zbývá jenom jedno kolo, ale dojí. Už je dojel Lewis Hamilton. Závěrečné šikany. Náží do poslední zatáčky, výjíždím z poslední zatáčky. A je to tady, grazie ragazzi. Superb driving. Grazie, grazie, vai, forza Ferrari. A myslím, že mě nesel další fetl. A tady radost u Ferrari Mauricio Arriva Bene. What do you think made the difference here? Well, they clearly have a car that comes alive in the kind of conditions we were dealing with today. Alonso udržel stupně vítězů. Alonso je třetí za Danielem Ricciardem. A tady Lewis Hamilton na devátém místě nakonec je spokojený. Ale podívej, je spokojený. Protože měl navíc než dva body za deváté místo. A ty kdyby těch problémů, těch bodů by bylo určitě víc. A pojďme stříkat šampaňské. Druhý je nakonec Valtteri Bottas, pátý Max Verstappen, šestý Nico Hülkenberg, sedmý Sebastian Vettel, z 11. místa na místo sedmé. Osmý Carlos Sainz, jeho první body sezony a na bodech kromě devátého Lewise Hamilton se viděli a jeden bod bere Charles Leclerc z Monaka. Mimo vody Pierre Gasly. Asli, a podívej se na ten rozdíl. Je to... ...354 000 rozdíl mezi Leclerkem a Gasly. Mezi poslední bodovanou a první nedobodovanou pozicí. Každopádně za ní Sergio Perez, Esteban Ocon, Marcus Ericsson, Romain Grosjean, Kevin Magnussen, Lance Stroll, Stoffel Vandoorne, Sergej Sirotkin a Brandon Hartley jako jediný nedojel závod. Ale když pozor, tak my sebrali nejrychlejší kolo závodu, které jsem držel,
To se mi na 27.848. Hamilton mi ho sebral určitě. Ale i Ericsson zajel rychlejší čas než já. Každopádně posunul jsem se na třetí místo před Maxem Verstappena. Ani pak Nicole Kvěk, Grosjean, Alonso Bottas. Všichni už nebude. A pár to tu kterou se posunuli jak Mercedes, tak Renault, tak McLaren, tak Sauber, pak spadly týmy Haas, Williams a Force India. No a tohoto by bylo z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.